Krásný dobrý den vám všem, vítám vás u nového videa, respektive u druhé části Let's Play Gamebooku Smrtící jed. Zdravím též vás, milé diváky na Twitchi. A můžeme pokračovat, kde jsme minule přestali. Pokud si dobře vzpomínám, tak vlivou špatně napsaných herních mechanik jsem skončil bez svých zlatých a nemohl jsem tím pádem pokračovat, takže jsem se nasprosto naloudoval, napsal jsem si jednu smrt a stojím zpátky na náměstí. Tak, po pravé straně máš radnici a hospodu, naproti ním vidíš obchod a vedle hernu. Kam si přeješ vstoupit? Nikam, už radši nikam nepolezu, protože minule se mi to krutě nevyplatilo, ale jako na moji obhajobu to není úplně fér, tam mělo být možnost, stačilo by napsat. Chceš-li si dát jídlo nebo pití, obnovit jeden život, ale zaplatíš tolik zlatých. Bylo by to tak těžký, ne, prostě, hej, zeberu ti, vole, zlaťák, ani se tě nezeptám. To se přece nedělá, zvlášť když to mám prostě takhle. A nemůžu ani prodat šavle, jo, jako, to je, hlavně, že sebou tahám 5 gubliních šavlí, no. To je jedno. Takže, pokud máš 50 zlatých a chceš jít do spáleného lesa hledat trpaslíka, bylo to za 378. Ano, přesně to, prosím, chci. 378. Přidám si jed. Jupi. Tak. Odcházíš z Řečné a po cestě vcházíš do spáleného lesa. Podle toho, co si o něm slyšel, vyprávět víš, že tu kdysi proběhl magický souboj dvou čarodějů. Důsledkem toho skoro celý les zhořel. Důkazy vidíš na každém rohu. Mezi zdravými stromy, které tady potom vysázeli druidové, vidíš spálené a pokroucené pahýly stromů, keřů i pařezů. Mezi zelenou travou vidíš celé plotny spálené země, které jen neochotně ustupují bující zeleni. Díky magickým výbojům v bitvě čarodějů je tady také více zmutovanějších zvířat a nestvůr než jinde a jsou podstatně agresivnější. Jdeš lesem už nějaký čas a přemýšlíš, jak trpaslíka najdeš. Víš, že je na návštěvě u nějakého druida a je ti jasné, že druid nebude mít sílu na cestě, no to asi ne. Jen na kterou stranu se vydat? V té chvíli uslyšíš zleva ženský výkřik a pak zařvání nějakého zvířete. Chceš se podívat vlevo, co se děje, otoč na 66. Pokud se raději nebudeš do ničeho plést a vydáš se na druhou stranu, otoč na 137. Ani tak já samozřejmě zjistím, o co jde, já jsem takový hrdina. Velký hrdina. Dlouhými skoky pádíš lesem, až staneš na okraji malé mítinky. Téměř v polovině vidíš, jak se krásná zlatovlasá bojovnice brání rozuřenému obrovitému medvědovi. Oh, come on! To je kýč. Medvěd ji zřejmě překvapil, protože kráska je zraněná. Aha, protože medvěd vás musí překvapit, aby vás mohl trošku zvalchovat. Za normální okolnosti, hej, medvěd, vole, co to je, pohoda. Kyslev. No. Ale brání se statečně. Nicméně, medvěd je silnější a dívka se zdá být unavená. Půjdeš-li dívce na pomoc, otoč na 186. Počkáš-li, jak boj dopadne, otoč na 389. Tak jí helpneme, no, tak on ještě sežere, vole, a pak sežere mě. Aspoň na něho budeme dva. Doufám. 186. Tak. Neváháš a vybíháš dívce na pomoc. Mocným máchnutím své zbraně přerážíš medvědovi páteř. Ten se zřevem kácí k zemi. Připiš si 2 body zkušenosti. What? Instakill? Tak dobrý, no, tak evidentně. Když vás překvapí medvěd, tak je to průser. Ale když vy překvapíte medvěda, je to ultimátní průser pro medvěda. Zajímavý. I like this logic. Ten samý moment padá na zelenou trávu i dívka. Únava a zranění, jo, já si připíšu ty 2 body zkušenosti. Což znamená 31. A což znamená, že 30 je násobek 6, 5, takže si můžu přidat sílu třeba, nebo mršnost, tak přidávám sílu. Čau Milane, jo, tak já jsem to avizoval, že jo, taky na Facebook, to není žádný surprise butt sex tohle, ale i tak tě tady rád vidím, čau.
V ten samý moment padá na zelenou trávu i dívka. Únava a zranění si vybrali svoji daň. Skláníš se k ní, když za sebou uslyšíš hluboké zavrčení. Ohlédneš se a z lesa se na vás řítí další medvěd. To je zajímavý, jestli to nebylo náhodou mládě. V tom případě je Mařka docela trapná a pokud ne, tak je to divný, že medvědi chodí v páru, co spíš samotářský zvířata, pokud vím teda. Ohlédneš se a z lesa se na vás řítí další medvěd. Je ještě větší než ten, kterého si skolil. Musíš se mu postavit, s bezvládnou dívkou bys nedokázal utéct si. Fajn. A tak asi jo, asi mláďátko a maminka, no. Takže ženská je jenom to trapná. A já jsem zabil medvídě. Nevím, který z nás je horší. Obrovský. Otrocký medvěd. Medvěd. A má prosím vás sílu 6, což je trošku lepší jak já. Vlastně ani ne, protože já mám, mám o něco větší sílu. 6 a 5 má životy. Dobrá, tak jdeme. Útok můj. 6. Což jako celkem určitě perfektní úder, protože čau Kokinajte, čau Kokinaute, ahoj, taky tě rávdím, zdar. A on to nemá jak přehodit, protože kdyby hodil, tak má 12, já mám v základu 8, nepřehodí, takže to dostává kritickým úderem za 2, což znamená, že má 3. Druhé kolo, útok můj, tak to nic moc, síla 1, blablabla. Počkat, 8, 9, hod nepřítele. Hod nepřítele 8, dostává to za 1, 2, hod můj, 4, což znamená, to je blbý, jak tady se furt mění ty hodnoty té síly, tak člověk si nemůže zautomatizovat ty postupy. Znamená 8, 12, hod medvěda a nádhera 8, dostává to za 1, to je. Ne, a já už bych měl mít dlouhodobou výhodu teoreticky, ale zapomněl jsem to zahlásit, takže smůla. Mám 3, 8, 11 a medvěd to má za 8, medvěd je dead. A dostávám za něho 3 zkušenosti, což znamená 34, ještě 2 a mám další levlík. Zabíjíš-li ho, otoč na 9. Hej, to jsme začali docela dobře, to se mě líbí. To by tak mohlo vydržet celou hru. Nevydrží. Ani z vlaku. Jak je tady zapojený RNG do toho? Jejda. Jasný, jasný. Koukej se, jak je cena libost. Tady jsme. Tak. Mrtvý medvěd se ještě na zemi chvíli chvěje, ale pak znehybní. Chceš se k dívce sklonit, když z lesa vyběhne trpaslík. Zastaví se a očima přelétne scénu. Já to nebyl, klid, vole, pidi muži. Pak zadýchaně promluví. Teda, chlapče, dobrá práce, já ty potvory taky slyšel, ale než jsem se sem na mých krátkých nohách dostal, tak jsi to vyřídil. To je tvarismus. No, to děvče ti bude vděčný. Jak moc vděčný? Hodně? Zaplatí mi? No. Sklání se k ní a přikládají ruku na krk. Žije, můžeme jí přinést kamarovi, má chajdu nedaleko. Aniž by čekal na tvoji reakci, hází si dívku přes rameno a vykročí do lesa. Tak moment. Budeme pracovat s tím, že trpaslík je dejme tomu do poloviny výšky běžného člověka. Ta Mařka dokázala bojovat s medvědem. Nějak tak, jako je tady někde v obrázek, jo, ale ten ho teďka nenajdu, ale působila, že je dost vysoká. Když si ji trpaslík hodí přes rameno, tak jí omlátí čelo o každý kořen, o každý pařez a jakoukoliv trošku vyšší nerovnost na terénu. Jako, myslím si, že jestli ta cesta k té chajdě bude delší než krátká, tak ten trpaslík i tímhle způsobem ublíží daleko víc, než by mohl ten medvěd. Wow. Každopádně, hází si dívku přes rameno a vykročí do lesa. Jdeš za ním a přitom se ho zeptáš, jestli náhodou není Gorax. Ten se jen už klíbne a odvětí, že ano. Povíš mu, že proč ho hledáš a že máš 50 zlatých na to, aby si ho mohl najmout. Gorax se jen zasměje. Hele mladej, půjdu s tebou do mračnej hor a pokážu ti ten chrám, ale dovnitř si půjdeš sám. S jeho hlídačema nechci mít nic společného. Jo, peníze si nech. Za to, jak jsi zvrhl na pomoc tomu děvčeti, po tobě nic nechci. Tink, tink, tink.
svůj hračí nemusíš nosit ty. Workout. A odnesem jí Kamarovi, vychrníme se a zítra vyrazíme. A kdo bude chrnit? No, to je jedno. Pomáháš trpaslíkovi s dívkou v bezvědomí, až dojdete na kvetoucí louku. Na ní stojí malý dřevěný srub. Vedle něho je v trávě schovaná studánka, obklopená oblými kameny. Vcházíte s trpaslíkem dovnitř. Věděl si, že Amar je druid, a tak si čekal, že to bude starý muž s bílými vlasy a dlouhými vousy. Přivítal vás mladý muž s dlouhými hnědými vlasy a krátkým plnovousem téže barvy. I hned se začal věnovat dívce, uchyl jeden. Uložili do vedlejší místnosti. Když ji ošetřil, vrátil se k vám. Udělal čaj a sedáte si ke stolu. Čaj tě neobyčejně posílí. Připiš si 3 životy. Yes! Kolik má maximální životů? 10, ne? Jo, 10 životů. Pecka. Oh yes, oh yes. Give me, nemůžeš mi dát do termosky sebou? Tohle je dobrý driák. Jakože. Nice. Vyprávíte si dlouho do noci, až vás nakonec únava vyžene spát. Ráno s Goraxem vyrážíte směrem do Mračných hor. Otoč na 80. A přidávám si jed. Pecka. Asasire, vítej, čau. 2. Tak, jedíky se zase začínají pomalinku střádat. Ráno s trpaslíkem vyrážíte. Nejdříve vás provází slabý déšť, který ustane a k polednímu se den vyjasní. To už opouštíte spálený les a v dálce se před vámi tyčí Mračné hory. Trpaslík toho moc nenamluví a tak putujete tiše. Nemuseli psát dialog, jasně. Míjíte několik farem a usedlostí. Blíží se večer a tak se utáboříte. Při ohni ti trpaslík vykládá o Amarovi, kterému se v jeho prvním lese rozmohlo zlo. Stromy ožily, zvířata zmutovala a zlo se rozmáhalo. Chaos! Amar prý musel navštívit jiné světy, aby tu zlobu zastavil. Znovu, chaos! Posloucháš a nějak ti to k mladému druidovi nejde, ale trpaslík zřejmě nelže. Necháte oheň vyhasnout a uložíte se ke spánku. To je 386. OK. Lalalala. Probudí tě něčí ruka před obličejem. Wake up! Otevřeš oči a vidíš trpaslíka, jak se nad tebou sklání a naznačuje ti, abys ho opatrně následoval. Já nechci. Netušíš, co se děje, ale plížíš se za ním pryč od vašeho tábořiště. Ležíte na zemi ukrytí ve vysoké trávě a k vašemu ležení se blíží 4 postavy. Styčí se nad vašimi dekami, zvednou zbraně a prudce udeří. Nazgul? Ozve se pár ran, jak zbraně prorazí deky a zaboří se do země. Chtěli vás zavraždit a zřejmě okrást. Teď, když zjistili, že tam nejste, tak zlostně nadávají. Trpaslík se na tebe tázavě podívá. Chceš-li se na ně s Goraxem vrhnout a dát jim co proto, otoč na 240. Pokud raději počkáš v ukrytu, až odejdou, otoč na 106. Lapkové! Wake the fuck up, samurai! We got the alchemist to burn! Jo, pořád se toho držím. Pořád bych se mu chtěl jaksi tak si to pomstit. Ano. Nikdo mě neotráví beztrestně. Tak, já na ně asi zautočím z jednoho prostého důvodu. Jsou 4. My jsme 2, takže pravděpodobně 2-2, nebo budu mít proti sobě 2. Ale hlavně, oni by mohli mít nějaký loot, kterýho já moc nemám, především něco na doplňování životu. Což fakt nemám. A co můj kůň? Co můj kůň? Já mám furt svého koně, nepřišel jsem o něj. Proč? No, to je jedno. Měl bych tu kobylu naučit kousat a možná nebudu muset vždycky bojovat se dvěma protivníky. Prosím tě, s tímhle nám tady nemáchej, vole, zase to schovej pěkně. Dobré, takže asi si dáme betlík 240. Jako já mám docela solidní sílu a ještě s tím mečem, myslím, že není moc velká šance na to přehodit.
Otázka je samozřejmě, jestli ta hra je nebude uměle to zesilovat, aby to byla pořád výzva, ale vypadá to, že ne. Přikývneš, trpaslík se zazubí, potěžká sekeru a vyrazí. Gotrek. Ty se zvedneš jen chvíli po něm a se zbraní v ruce běžíš na zloděje a vrahy. Ti se překvapeně otáčí, ale jejich nečinnost netrvá dlouho. Než k ním doběhnete, jsou připraveni na boj. Bereš si dva a tě na tebe útočí na jedno. To jsem přesně říkal. Vrah s jízvou a holohlavý vrah. Za každý jsou dva zkušáky. Dobrá věc. Takže. Vrah s jízvou. Holohlavý vrah. A hodnoty máme 5 a 5, což není málo, to je skoro srovnatelný s medvědem. A 4 a 6. Dobrá. Já budu útočit každopádně na vraha s jízvou. Hodíme si sem vykřičník. A hod můj. Počka, co? To už jsem rolnul? Nebo jsem neměl zakliklou kostku? Já nevím. Měl jsem tam kostku nebo ne? Asi těžko, ne? To by tam byla zakliklá. Tak, roll. No, ale tak hodil jsem stejně dvojku. Což znamená... Což znamená, že mám 13 a teď oni 4 kostky. OK. 5. 10 nepřehodil a 10 nepřehodil. Uf, ale teda ti měli docela jako... Počkat, ale já jsem ho teda trefil, já jsem měl 11, zvonil 10. Žádný taky. Tak 4. Zase 2, OK. OK, takže ten má 11 a já mám 10. Já jsem blbě počítal. Asi. Ne. Počítal jsem dobře, on měl předtím 10, teďka má 11. Každopádně dostávám damage. Druhej to nepřehodil. To není tak easy, jak jsem si myslel. Takže roll. Kurva, tak nemůže mě padat něco pořádného. To jsou kundy vymaštěný, vole. Pardon, omlouvám za svůj slovník, ale RNGčko mě vážně nasírá. Teď mě napadá, že bych se možná do toho tabletopu vůbec neměl vrhat. No. Ty vole, zas 6, OK. Takže ten mi zasahuje po druhé. Si bude vybírat, vole, z kolika kostek. 6. Teďka, vole, dám na perfektní úder. Skvělý. Parádní. No, tak ho trefím, vole, za 2. No, hlavně neumři, jako není to úplně můj plán, jo, myslel jsem, že to bude víc easy. Ale není. Další perfektní úder. A teď to najednou jde, že? No, bráško, sorry, nepřehodíš, já mám 5, 8, 14 a ty máš trapných 11. Máš to za 2 a seš dead. Kostky jsou cinklí. No a ne, že ne, jinak vítej, čau. Tak, když je to jeden na jednoho, pohoda, roll, já mám 2. Nemá šanci uházet. Hit. 5. Roll můj. Perfektní úder. Takže to máš za 2, takže máš 3. Roll. Jasný. Získávám dlouhodobou výhodu, vybírám si, dážu si dvěma kostkama, vybírám si lepší shodu. 3, dobře. A 2, a to za 1. Dlouhodobá výhoda. Perfektní úder. Ne, nechceme si cleanre, prosím, teď žádný si cleanrování. Tak. Za každýho dostávám 2 zkušenosti, což znamená 36, 38, což znamená level. A nevím, jestli ho vrazí do mršnosti. Sílu mám celkem fajn, ale jak se ukázalo, i ta není nepřehoditelná. A zatím jako potřebuji ke všemu sílu. Mršnost je mi zatím k hovnu. A teď toho za 3 odkazy budu bez tak litovat, ale pojďme do síly.
jedeme strength build. Dobré, každopádně vítězství 301. Doufám, že u sebe mají nějaký dobrý loot, protože jinak to bylo úplně pointless. Trpaslík právě dobíjí posledního z banditů. Jeho hlava krásně vykreslí krvavý oblouk a dopadne do trávy. Beautiful. Prohledáváš ty svoje, ale kromě zbraní, které se ti nehodí, nic nemají. Ty vole, tak hlavně, že z goblinu zeberu 5 šavlí, ale ty zbraně jich se mě nehodí, jo. Ty víš. Gorak se na tebe usměje. Ha, dostali jsme je, mladej. Odtáhnem těla pryč a dospíme se do rána. Uděláte, co řekl, a zalehnete do spad přerušenou noc. Ráno se probouzíte do krásného rána. Po odpočinku si připiš dva životy. Aha, takže jsme zpátky tam, kde jsme byli, nic jsme nezískali, jenom jsme si zabydlili, no. A teď nocujeme už nějakou jinou, kolikátou nějakou noc. To se mi nemohl přidat aspoň život navíc během těch před... Jebat. Najíte se a vyrážíte dál. To, že nemáme žádný jídlo, je asi detail. Asi jsme snědli koně, mám si ho odepsat? Já přidávám jed. Pécka. Tak, 257. Stanete na úpatí Mračných hor. Trpaslík se na tebe podívá. Tak jsme tady. Mračné hory nejsou tak rozlehlý jak Zubatý hory, ale to neznamená, že nejsou nebezpečný. Takže se drž mě a snad se nic nestane. Takže se mě drž, ne? Asi. K místu, kam se chceš dostat, vedou dvě cesty. Jedna po povrchu, ta by měla být relativně bezpečná, ale je delší. Druhá pod zemím, ta je kratší, ale nebezpečnější. Kterou trasou půjde, mladej? Hej, jakože ano, chápu tu tvoju poznámku, ale nejsem kanibal. Teda za předpokladu, že to ta slečna v noci nezabalila a nevzali jsme si kejtičku na cestu. Ale jak říkám, nejsem kanibal. Proč nad tím vůbec přemýšlím? Takže, spodem nebo horem? Budeme top nebo bottom? Morie, jo, já si myslím, že taky bych chtěl jít spodem. Protože já jsem taky něco, já jsem jak karotka desátník, já jsem taky duší trpaslík. Vzhůru do dolu, jasné. Dobré, tak jdeme pod zemím, snad to nebude až tak hrozný, jak trpaslík popisuje. Ale když trpaslík jako řekne, že pod zemí je to nebezpečnější, tak to bude dobrá hellhole. Tak, jo, tak mimochodem dostávám jed. Ty vole, jako uklidněte se s tím dávkováním jedu. Chill trochu do... 147. Jdeš za trpaslíkem ke skalní stěně. Gorak se dotkne jednoho výstupku a před tebou se otevře vchod do podzemí. Skoro celý den procházíte chodbami, jak poznáš, že den? Máš, vole, hodinky, nebo, vole... Procházíte chodbami, vidíte velikost podzemních sálů i krásu jezer, ukrytých pod horami. Moravské krásno. Trpaslík se na tebe otočí. Tohle bylo dříve naše místo. To vše kolem jsme vytesali my. To je jeskyně. Bych se tím nechlubil. Teď se tu všude kolem potuluje jen všelijaká havěť a kdo ví co ještě. Jeho hlas zní smutně. Zřejmě chce pokračovat, když vám nad hlavami proletí kámen a roztříští jeden sloup za vámi. U všech vousů, podzemní troll. Já úplně vím, čím se inspirovali, vykřikne trpaslík. Tohle neřekl. Trpaslík vykřikl podzemní troll. Já bych si možná si ty svoje osobní poznámky mohl občas nechat pro sebe, že jo? Pojď, mladej, musíme ho zabít. No tak ne asi. Co jsem teď říkal? Rozběhneš se za Goraxem a ze tmy před vámi se začne vynořovat obrovský tvor s malou hlavou a velkými svaly. Bez komentáře. Pěstí má jak mlýnské kameny a divoce s nimi mává. Podzemní troll. Síla 7, životy 8. OK. Not cool. Bojujete proti němu dva, tak si každý útok hoď dvakrát a vyber si lepší hod. Aspoň že tak. Podzemní troll, jo? 7-8. Ale jsou na něho 3 zkušáky. A... Podzemní troll... A je to 7-8. Takže, ne 78. A už tady myslím jednou bylo. Opakovaný vtip není vtipem. Takže,
roll. 3. OK. That's one way to put it. 3, 9, 12. Troll. Troll má automaticky 12. Jejda. A tak zase mám 8 hápek. Jich mohl přijít. Yes! Možná bude perfektní úder. Takže každopádně mám 15 s perfektním úderem. A on je squishy. Za 2. Šup. První dobrý zásah. Naše kolo. To jsme si teda... Asi jsme narazili na nějaké tvrdší místo. Troll. Asi v klidu. 6, 9, 11. Jo, a dokonce jsme ho i zasáhli za 1. Jak čus, Pepo. Tak, 7, 8. My. 6, 6, 6. Yes, perfektní úder. On má taky perfektní úder. On má 13, ale já mám, myslím, 15. 6, 12, 15. Jo, má to za 2 a... Je to třetí zásah v řadě. Čekat, kolik měl? 6? 5. Takže to má za 2, 3. Takže zdeka si vybírám lepší ze 3 hodů dokonce, protože je dlouhodobá výhoda. Tak, perfektní úder, skvělý. Rol nepřítele, má to za 2. Poslední hápko. Pořád zraňuju, dlouhodobá výhoda trvá. 6. Já myslím, že ani nemusím házet, ale jenom ze zvědavosti. No, krásný. Ten se kácí k zemi. A je to dobrý. Tak, za podzemního trola získávám 3 zkušáky, což je 41. Což znamená jeden jediný exp a level. Yes! 117. Bojujete proti němu dva, jojo. Zvítězí šli od otoč na 117. Tak. Haha, dostali jsme ho. Směje se trpaslík a plácá tě po zádech. Spíš po bedrech, ne? No. Bojuješ dobře, mladej. Pojď, jdem za chvíli vylezem na povrch a odtamtud už je to do chrámu jen kousek. Následuješ ho. Za chvíli jdete po nějakých schodech nahoru. Tam Korax otevře další tajné dveře. A vycházíte na povrch. Kolem vás jsou samé skály. Trpaslík povídá. Dneska večer tam dorazíme, ale radím ti jít dovnitř až ráno. V tom chrámu jsou temné síly a v noci mají dicinky větší moc. Pak procházíte horskými soutěskami, přelézáte kameny a plahočíte se po hřebenech. Nakonec, když už si říkáš, že se vám alespoň nic nestalo, uvidíš před sebou mužíka, jak sedí na kameni a upřeně se na tebe dívá. Má na sobě šedý hábit, převázaný provazem, za kterým mu visí několik flakonků. Když k němu přijdete, postaví se na kámen a povídá: Ale, ty jsi přeci Labroskeran, jdeš špatnou cestou, mladíku. Chrám masky je na druhé straně, ale tam ty nemíříš, že? Ty jdeš do chrámu meče. Myslíš si, že můžeš Glardiu se zastavit? Kdepak, ten to předvídal a proto se tady já, abych tě zabil. Divíš se, že jak je takový hubený skrček může zabít? Ten vytáhne jeden flakónek a rozbije ho o kameny za vámi. Azurová tekutina, která v něm byla, se rozstříkne daleko kolem, ale vás nezasáhne. Vedle procedí mezi zuby trpaslík a se sekerou v ruce jde k alchymistovi. Myslíš? Usměje se mužík. Tak se podívej za sebe. Otočíte se právě včas, abyste viděli, jak se kameny začnou hýbat a skládat se sami na sebe. S ohromujícím třeskotem se přes sebe převalují, až se z nich sestaví jakýsi obrovský kamenný tvor bez očí. Za to je silný a zjevně poslušný. Napřáhne svoji kamennou ruku a jako buchar udeří do země. Ta se zachvěje a vy se zapotácíte. Za sebou uslyšíte alchymistův chechot. Nedá se nic dělat, musíte bojovat o holé životy. Tohle bude, bráško, boss fight! Ne nějaký tupej podzemní troll! Netvor z kamene, je za něho každopádně 5 zkušeností, což je dost pěkný. Netvor z kamene... Netor! Proslulý Nestor! Tak. A je to. Síla 17 a život 12, jo. To jako není málo, no.
síla 7, životy 12. Jelikož proti něm bojujete dva, hoď si vždy na útok dvěma kostkami, vyber si lepší výsledek. Aspoň, že tak. No to, nebo, to možná bude dobrá smrt, ale já bych chtěl ještě žít, jako. A já myslím, že chudák Gorax taky není úplně zabíječ. No nic, tak jo, hážeme my. Ale je tam perfektní úder na začátek. Yes, yes, yes. Háže netvor. Ha, ha, ha. Neměl bych se smát. Pokoru. Pokoru před soupeřem. Tak, každopádně to má za 2. 10. My hážeme. Perfektní úder. Háže netvor. Má to 12, já mám, myslím, na 6 mám 15. Je to tak, ano. Takže to má za 2. Druhý zásah, ještě jeden a bude dlouhodobá výhoda. My. 6, yes, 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 yes. Tohle se mně líbí, to by mohlo trvat nadále. Každopádně zásah, má to za 2, 6 hápek, dlouhodobá výhoda začíná teď. A hážu 3 kostkama. Randallův dar. A každopádně Ulrich's Fury, jak prase tady tohle. 6, on to má... On má 12, takže to má za 2. 4, hej, my ho usekáme. Dlouhodobá výhoda trvá. 5, dobře, už není kritický zásah, ale... OK. Ale on má 1, takže dlouhodobá výhoda trvá, jenom to dostává za 1. Puf, puf. A je 2 šestky, OK. Nemůžu si to ještě připočítat k něčemu. Ne, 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 nemůžu. Ale on má taky perfektní úder, on má 13, já mám 15, má to stejně za 2. Přehodil prostě, sorry kámo. 3, házíme my, no, mám to za 5, což znamená 14. On háže a má to za trapných 12. Ubral jsem mu minulý kolo? A tak neubral, hodíme si ještě jednou. Možná jsem mu přidal život, ale to nevadí. Byl to dobrý fight. 3, 9, 13 a on to má za... OK, to jsem neměl dělat, neměl jsem mu přidávat. Protože já to mám za 4, 10, 13 a on to má taky za 13. A tak on nemohl to přehodit, no. Tak nemusím se tady úplně to... Ale kdyby měl větší štěstí, tak mohl, tak jsem chtěl říct. Nebo já kdybych měl větší smůlu, tak. Každopádně 5, to je 14, on to má za 12, zásah, přísk, bum. A dostávám 5 zkušeností, což znamená 46. Wait, that's illegal. Tak to má alchymista, je smolu. Tak, 46, vrazíme to do síly, nebo radši ať něco mám mršnosti, nevím, jestli se to vyplatí, ale... Pro zichr. Mršnost 4. Zvítězíš-li otoč na 202. Jakože síla 7 už je docela monstrózní, ale když je násobek, že si máš, jo, 30, 36, 42 a pak 48, tak potřebuji jenom 2 zkušenosti, které pravděpodobně ještě někde doufám seženu a budu mít sílu 7 a to mě snad už nikdo moc nepřehodí, když... Říkám, já mám podezření, že ta hra to trošku scaluje podle toho, kolik máš asi síly, aby to nebylo úplně easy. Každopádně, 202, jo? Kamenný netvor leží rozbitý na skalnaté půdě. Rychle se obracíš k alchemistovi. Ten má ve tváři zděšení a nepřítomně sahá k pasu pro další lahvičku. Rozběhneš se, musíš ho zastavit, než vyvolá další příšeru. Hoď kostkou a připočti mrštnost! Vida! Je-li výsledek stejný nebo vyšší než 9, otoč na 153. 9? Takže musím ho... Je-li výsledek menší než 9, otoč na 339, je-li výsledek vyšší, takže mám hodit 5+. Jebe? No OK, tak to nedám. Oh, praise the sun! Yes, stranu. Doufám, že to je, ale hádám, že asi je to lepší varianta. OK. 153.
Podařilo se, přibíháš k alchymistovi a dříve než stačí použít to, co si vybral, ho zabíjíš. Připiš si 2 body zkušenosti. Level up, takže 38. No ano, už jsem vypotřeba všechno štěstí. Jo. No tak, teďka to nám dosíli zas. Prosíchr. Tak. 153. Podařilo se přibíháš k alchymistovi. Ano. Umírá s udiveným výrazem ve tváři. Takhle to být nemělo. This was not our destiny. Guldan. Trpaslík tobě dojde, právě když tělo prohledáváš. Nacházíš lektvar uzdravení, po vypití ti vrátí všechny životy. Lektvar uzdravení, to si pošetřím asi hodně. Full heal. Jsi disdupl do leprikóního hovna, hej, skoro to tak vypadá. Jako když to srovnáme, jak jsem někde failil třeba u těch červů nebo ve Zlatým údolí, tak jako docela dobrý. Lektvar uzdravení po vypití ti vrátí všechny životy a lektvar nezranitelnosti. V boji si odečteš jeden život až poté, co tě soupeř zasáhne 2x za sebou. Účinkuje pouze během jednoho boje. OK. Lektvar nezranitelnosti. Oponent musí zasáhnout 2x. Ambo Dofo. Jasně, záznam bude buď na Twitchu a potom bude záznam na herním kanálu. Klasika. Takže žádné strachy. Tak. Jdete? Jo, to je všechno, jenom že jsem sebral loot. Jdete a se soumrakem dorážíte ke vchodu do jeskyně, který je u mě schován v úzké soutěsce. Sám byste to nikdy nenašel. Trpaslík ti podává ruku a popřeje mnoho štěstí. Znovu zopakuje, abys šel do chrámu až ráno a odchází jistým krokem pryč. No, mohl se mnou aspoň přenocovat, bez dvoj smyslu, ale to tam jako půjde přes ty nebezpečný skály, půjde spát, je to trpaslík, neřešme. Zůstáváš osamocený před chrámem, půjdeš dovnitř hned, otoč na 30 nebo počkáš do rána. Počkám do rána, já mám ještě nějakou rezervičku, budu jedu, tak zkusme 110. A ještě, že jsem to zmínil, protože dostávám bod jedu. OK. Už to není tak růžový, jak to bylo. Rozhodneš se počkat do rána. Se svítáním se rozejdeš k chrámu. Právě když chceš vstoupit, objeví se ve vchodu přízračná postava. Co tu chceš, nemáš právo vstoupit do chrámu. Zmiz, dokud je čas. Myslíš, že had, ty vole? Jo, on spěchá za medvědobíkom, starý prasák, aha, že mě to hnedka nedošlo. Po těch slovech se přízrak vrátí do temnoty chrámu. Bohužel už si došel tak daleko, že nemůžeš couvnout. Nemáš na vybranou, tak jdeš dovnitř, otoč na 12. To zase bude nějaký nehmotný nepřítel. A nehmotný nepřítel a trefím ho jenom, když hodím 6, ne? Nebo něco takového. Aha, bez tak, protože když se dívám na statistiky, je toho hodně zajímavý. V chrámu si musíš zvyknout na temnotu. Když se rozkoukáš, zjišťuješ, že tam není taková tma, jak bys čekal. Jeho stěny totiž slabě světelkují. Chaos! V dálce vidíš kamenný kvádr, který je popsán neznámými runami. Na něm leží ten nejkrásnější meč, jaký jsi kdy viděl. Má zlatými linkami zdobenou záštitu i koncovku. Nemáš bohužel čas si ho prohlédnout. Z temnoty se na tebe vyřítí přízrak. Měl jsi poslechnout a zůstal bys naživu, teď zemřeš. Přízrak. A přízraku vezmeš život, jen pokud ho zasáhneš 3x po sobě. Perfektní úder se počítá jen po 3 6. Zvítězíš-li otož na 349. Teď by se mi to štěstí hodilo. Ale ne, fuck it, vole, má sílu 8, jako je úplně jednokolik. Kdybych nevrážil, vole, tolik do síly, tak to neubiju. Nemám šanci.
Hlavně ta mrštnost nemá oproti síle, má jenom minimální využití. To je trošku non-balance, ale balance je v těch gamebookách. Většinou není až tak hrozný, ale v tady tomhle je hodně, hodně nevyvážený. Však uděláme potom závěrečný hodnocení. Přízrak. Má teda 8, 2. Dobře, tak jo, hážu. 4, mám 7, 10, 14, háže on. Má málo. Takže, když zasáhnu 3x za sebou, takže já si budu psát tady, ať nezapomenu. První hit. Hážu já. 1, 11. 13, takže dostávám bank do HPček. Hážu já. A já musím zasáhnout 3x po sobě. 3x po sobě. OK, OK. Proč to neudělat jako jednodušší? Že? Aha, takže jsem ho trefil, zůstává jeden zásah. Hážu znovu. 14. Má 10, zasáhl jsem ho po druhé. Hážu já. 1, 11. A 9. Zasáhl jsem ho po třetí. Takže toto se mění na 0 a přichází o jeden život. Nové kolo. Jako zasáhl jsem ho 3x, takže dostávám dlouhodobou výhodu. O té se tady vůbec nic nepíše. Ne, takže dostávám dlouhodobou výhodu. 3 zásahy po sobě, smolíček, bacholíček, bráško. 2. A doslova 2, největší číslo, takže 12. On měl míň, dlouhodobá výhoda trvá, respektive měl 9. První mini zásah. Aha, 4 mám největší, on má nic moc, 9, tam 14, takže má druhý 5 zásah. Pojď, be good to me, ježiš, 6, paráda. A on má málo, má to za 3, dead as Daniel, vole. Tak, dobrý, 5 zkušeností, což znamená, že... No 48 byl násobek, takže ještě mi zbývá 1, což znamená, že mám 53, je to počítám správně, asi jo, 53, ano, logicky, protože násobek, že jo, 9x, že blablabla, já jsem z matiky rupl, buďte na mě hodní. Tak, perfektní úder se počítá po 3 šestkách, teď se mě stejně podařil, ale zvítězil jsem a otáčím na 349. Nemůžeš tomu uvěřit, zabil si přízračného strážce. Bereš z kamene meč, je krásný, lehký a perfektně vyvážený. Také smrtelně ostrý. Síla tohoto meče je 5, proti stínům plus 6. Dobrý? Vycházíš ven z chrámu a těšíš se na poslední střetnutí s Glardiusem. Takže, yes, meč stínu. A protože jsem narcis, napíšu si to s velkým S. Stínu, perfektní hračka. Plus 5 stíny plus 6. 6 říkám. Tak. No. Babuj. Tak, 217. Fucking OP man, ano. Ježíš, já jsem si teď vzpomněl na ten mím. Chámo, tohle je... Ježíš, Anduril byl ten meč. Překovaný, já už jsem Lotra strašně, tady tohle už jsem zapomněl, už jsem to strašně dlouho nějak si neopakoval. Ty Anduril, plamen západu. Hej, plus 6 damage, ohnivý zranění. Fucking OP man. Ještě ten výraz toho Elronda je úplně mno. Agent Smith. No, to jsem se aspoň zasmál já. Víš, že někdo jiný. Dobrý, tak. 217.
Meč stínů sice máš, ale jsi sám uprostřed mračných hor. Ano, protože trpaslík se rozhodl odejít a nepočkat. A možná... Ano, vlk má pravdu. Anduril uchotej z úlomku Narsilu plamen západu. Yes, that's it. Kdyby na mě trpaslík počkal, mohl mě za těch 50 zlaťáků přivést zpátky, vole. Ale on ne, on se zbalil a odešel. Si nechtěl nocovat na tom hrozném místě. Tak, meč stínu sice máš, ale jsi sám uprostřed mračných hor. Než se někam dostaneš, tak tět rozežere tělo. Náhle uslyšíš nad sebou pleskot. Vzlédneš právě ve chvíli, kdy vedle tebe přistane okřídlený kůň barvy sněhu. Pegas. Ty deus ex machina trochu, ne? Plus 5 respektu Gondoru. Ano, za jakýhokoliv orka, který ho tím zabiješ, dostáváš plus 5 k reputaci. Ale překvapení není konec, Pegas promluví. Posílá mě Maros Janus. Mám tě k němu donést. Je příliš zaneprázdněn přípravou složitého kouzla, než aby mohl přijít sám. Když si u čaroděje byl, tak si žádného Pegase neviděl, ale na druhou stranu ho mohl povolat později. Uvěříš-li mluvícímu koni, otoč na 247. Pokud na něj chceš zaútočit, otoč na 259. Pokud mu řekneš, že mu nevěříš a odletí pryč, otoč na 166. Já mu asi věřím. Tohle je jakože logicky, jo, tady zmiňujou, než se dostanu pryč, tak zdechnu a pošlou mě, vole, deus ex machina v podobě letajícího koně. Já, tak při nejhorším zdechnu, no, třeba mě zhodí, vole, ze hřbetu a... No, to je jedno. Když tak si připíšu smrt, když to bych vážně nerad. Nějaký ten gamebook bych chtěl dohrát jako bez umření. To by mě udělalo vážně radost. Tak, 245. Please be good to me. 245 říkám. Sedáš Pegasovi na hřbet a necháváš se nést pryč z mračných hor. Pegas letí elegantně a ty si vychutnáváš tuto jízdu. Zanedlouho se snesete k chatrči v kvetoucích kopcích. Tak dobrý, byla to deus ex machina. Pokud to nevyjde, budeš navždy člověk, který ho přechytračil kůň. Ten kůň uměl lítat. Umím já snad lítat? Teď mě nepíš. Potom. Tak. Zanedlouho se snesete k chatrči v květoucích kopcích. Maros Janus tě vítá a vede tě do domu. Kde je na zemi naštrtnut kruh s magickými symboly? Čaroděj vysvětluje, že to vás dostane do Glardiusova domu. Chaos! I navzdory jeho magickým ochranám. Takže ty chceš prolomit Gellerový pole? Maros Janus je podezřelejší a podezřelejší. Řekne pár slov, kterým nerozumíš a jste vrženi pryč, otož na 305. To bylo rychlý! Do mě ten kůň nemohl odnést rovnou k tomu barák. Jedno. Asi to s tím jeho... lítáním není až tak slavný. Nyby, teď ne, mám práci, jdu zabít alchymistu. Ocitnete se v Glardiusově domě. Ten na vás výsměšně kouká a nasazuje si masku. Jdeš pozdě, Maros Janusi, masku už mám. Náhle se všechny stíny v místnosti začnou pohybovat a blížit se k vám. Stoupneš si před čaroděje a napřáhneš meč. Vždy na tebe útočí ten, který má nejvíc životů. OK. Kde má chapadílka? Pod vousem a pod sutanou. Fuj. No, dobře, mám tady 4 protivníky. Není napsaný, že na mě útočí najednou. To je dobrá zpráva. Špatná zpráva je, že mají docela vysoké staty. Dobrá zpráva je, že mám meč stínů proti stínům plus 6 a sílu 7. Plus hody. To znamená, že mám základní sílu 13. To nemá žádný z nich. Jo, tak je to taková lasombrovina, no. Jako ovládání stínu. Pomocí masky stínu. Jde to zabít jenom mečem stínu. Blbý na tom je, že evidentně už další expy nedostanu. Ale to nevadí, s tím se nějak poperem. Takže. Máme tady 4 enemáky.
kteří teda útočí ten, který má nejvíc životů. A to je to jako absolutně nechápu, proč. Jako samozřejmě, bylo by to mnohem těžší, kdyby útočili najednou. Jako extrémně těžší, protože jsou čtyři. A kdyby útočili vždycky po dvou, tak by se to snad i dalo okecat. Ale tohle, no, uvidíme. Zase jako nebudu mít silný keci, protože kdo ví, jak to dopadne, že jo. A zatím to nepůsobí až tak hrozně. Tak. To jako mně přijde, že ve Zlatým údolí byly trošku těžší souboje. Rozhodně to není tak těžký souboj jako s těma červama v tom sklepě. Takže, dost keců. Stín vázy. A stín krbu. Stín rodinného krbu. Krbu. Stín Glardiuse, OK. Mám jako ještě na full heal, jo, takže asi myslím, že to usekám, ale nepředbíhejme. Stín židle. Není mládě žida. Tak, tohle dolů, tak. 7, 3, 9, 6, 10, 7, jakože docela drsný, ale to půjde. A 7, 5. Za 75? Já se vážně chci moc týrat. Útočí ten, který má nejvíce životů, takže logicky stín Glardiuse. Hoďme si k němu vykřičník, ať to není matoucí. Tak. A začínáme. Já mám v základu hod 13. A uvidíme, co se vyvrbí. Začali jsme jedničkou, což je moc pěkný. Jo, ono by stačilo rozsvítit, ale elektriku jsme ještě nevynašeli, no. A Marosianus evidentně mocný mák, ale světlo vyčarovat neumí. Lame. Tak. A on má 2. Což znamená, že jako asi v pohodě, trefil jsem ho. Jo, oni se budou kundičky střídat. Jakože je kdo hápka dolů. To je zajímavý. A teď jako si mám vybrat, no, mají stejně hápek, takže útočí, neútočí najednou, není to tam zmíněný. Jako to, a to je, milí tvůrci, právě to, za co jsem vám spílal. To je to, jak jste nedůslední v některých věcech, jo? Jako jasně, asi jste si vymysleli, hej, to bude úplně hustý, protože oni, jak se budou potkávat, tak na něho budou třeba útočit najednou. Jasně, bylo by to vtipný a bylo by to zajímavý, jenomže to byste to tady museli napsat. Jako jsem v pokušení si tam boss fight pak dát ještě jednou, ale a jako s vlastníma custom pravidlama, ale takhle to prostě nemůžete dělat. Jo, ale když to napálíš pořádně v té místnosti, tak ty stíny eliminuješ. Jo, logika. Ale každopádně. Já pořád jedu malý roli, což znamená, že mám 14. On má 15, takže dostávám hitík. 6. Come on, give me more. 17, 14 dostává hit. A teď se teda střídají, jo. Bude to asi teda na dlouho trošku, no. A bojuju se stínem krbu. Stín Glardius se šel na střídačku. A hážu já. 3, malý hody, malý, to je 16. A on má za 13, dostává to za 1, 5, hážu já, za 1, háže on, za 6, ovej, ha, takže 13, 14, on má 15, perfektní úder, mám to za 2. I live, pořád, ještě nebudu healovat, ale jasně, proč ne, 14. On to má za 12, takže to má za 1. A teď si zase mám vybrat stín židle nebo stín Glardiuse. No tak pojďme do stínu Glardiuse asi, no. Já nevím, jo, jako jak si to mám vybírat. Utočí ten, který má nejvíc životů, no tak tenhle má ještě nejvíc síly. Tak. Co, náš kocor právě udělal dárek pod skříní, pokud budeš bojovat se stínem tohohle, tak se omlouvá.
Neboj. I malý pup může vrhat velký stín, ale v tomhle případě nemám strach, když je to pod skříní. Dobrá, no, takže jedu. Perfektní úder, nemá šanci přehodit. Nemá, má to za dva. Takže tři. A jdu bojovat se stínem židle. Což znamená, hážu já. Perfektní úder. Háže židla. To znělo divně, ale má to každopádně za dva. OK, je to zajímavý, jak se mění ti soupeři, ale... Je to málo. Čau, v pohodě. Já jsem to jako nějak zaregistroval, ale ještě jsem to nečetl. Jestli mluvíš o té Hardsuit Labs, tak jo, o tom vím, no. Jako, může to znít paradoxně, ahahaha, ale myslím si, že tenhle moment je to i snad lepší varianta. Takže stín krbu má sílu 9 a háže si na 4, on má 13, já mám v základu taky 13, ale přidal jsem si 1, takže mám 14, on to má za hábko a teď mají všichni 3. Tak asi Glardius jede jako jo. Bojím se toho, co se tam děje, já jako tak neděje se tam asi nic, jo, je prostě jako vyhodili. Pokud vím, tak novej tým bude stavět na základech toho, co Hardsuit Labs udělali. A pokud vím, tak nový studio už jako je domluvený, ale ještě nemají podepsaný smlouvy. Takže vlastně vůbec nevíme, kdo to ještě bude dělat. No snad někdo dobrý, no. Ale jakože, jako sorry, ale oni už jsou rok po tom, co to měli vydat. Vyházeli Mitsodu, vyházeli Tukaru Ellison, vyházeli, že jo, předtím ještě Avelorna, jo. Ale hlavně, že vyhodili toho Mitsodu, který prostě vymyslel celý Bloodlines jedničky. A vlastně, ahoj, chcete, čau. A vymyslel vlastně kórový příběh a i Bloodlines dvojek, jo, a tady tohle člověka prostě vyhodíš. A rok potom, co to máš vydat, tak scháníš hlavního programátora, hlavního designéra a ještě pak vyhodíš Mařku, která ti spravuje vlastně, nebo nějak komunikaci s veřejností, já teď kecám, nevím, co před ní zastávala. A hodíš totální rádiový ticho? Tak jako sorry, ale... Jo, je možná dobře, že Paradox kopl do prdele, no to je jedno. A hlavně jsem si vzpomněl, jak Petráček se hrozně rozčiloval nad tím, jak ta vývojářka hlavní z Hardsuit Labs vypadala, že to je prý jako úplně chodící stereotyp. A vidíš, tak ten může být teďka už jako úplně klidný. Ten může být klidný, už to bude mít úplně jiný studio. No, to je jedno. To se odbočilo, já jsem tady uprostřed boss fightu finálního, omlouvám se. Tak, hážu. Já se teda předvádím v tomhle souboji. 15, háže von. OK, perfektní úder. A zase já možná půjdu doplnej, protože on mě dá perfektní úder a já jsem tuhej. Takže piju lektvar, 10. A vlastně si dám i lektvar nezranitelnosti, takže oni mě musí trefit dvakrát. Musí mě trefit dvakrát. Takže se zase budu psát jako malý hitík. What? Tark je smazaný. No on... Jako vím, že měl nějaký problémy s tím, že mu YouTube něco nějak zlobí. A to je teda sranda, jak ho odřezali postupně, že to není jako ze den na den prostě bác. Ale nejdřív jako demonetizovat to a potom, to je trošku sviňárna. Dobré, roll. Dva. Málo. Roll stínu Glardiuse. A 13, já mám víc, mám víc, že jo? Jo, mám víc.
počkat, mám. On má 13, já mám 13 v základu, ano, mám 15. Takže on má 2 hápka, jdu bojovat asi se stínem krbu. Tak, ty vole, než to člověk useká, tam ani vykřičník se nedokázal napsat. Můj rol, 2, rol jeho, aha, perfektní úder, ale to mě asi trefí, protože já mám 13, 15 a on má 15, netrefil mě. Tralalí, tralala, tak. 3, jeho rol. Já ho možná aj trefím, protože já mám 13, 16, on má 15, takže to má hit. 2, stín židle, stín vázy mají 5 totožný staty, takže začneme asi stínem vázy. A roll. Perfektní úder. Nice. A 1 nemá šanci, má to za 2. Takže jedno hápko, nejvíc životů má stín židle. Počkej, Anibi, z čeho se chceš posírat, prosím tě? Z čeho se chceš posírat, všecko je v čilu. Netřeba se ničím trápit. Tak, perfektní úder, yes. Neměl šanci přehodit, má to za 2. 1. Doufám, že dám perfektní úder a sundám s tím Guardiuse. Jakože kdybych... Ano, a tady se ale ukazuje, že kdybych nebojoval s těma banditama a Ne. Kdybych šel jinou cestou a nepotkal alchymistu nebo nedokázal zabít, tak nemám lektvar léčení a jsem pravděpodobně pod drnem. Takže by to nebylo tak easy. To chci říct. Mám úžasné vyjadřovací prostředky dneska. Tak jako nemyslím si, že je dobré, když YouTube všechno banuje a prosazuje svou politickou ideologii. To rozhodně správný není. Já jsem nevěděl, víš, z čeho se chceš posírat, jestli z těch Badlines nebo z Toma Petráčka. Tak, roll můj. Perfektní úder. 14. Fucking dead. Tak. A samozřejmě nejvíc životů má stín krbu. A hážu. Perfektní úder. Yes. Randallův dar a Ulrikova zuřivost. I kombinace jak blázen. On má 13, já mám 19, perfektním úderem ho sundávám. Nemají nějaký modifikátor ještě, že ne? Nemají, fakt tady nic nemají. Líný psaní. Jo, tak to sorry. Ne, prosím tě, za co se omlouváš, ne, v pohodě, já jsem jenom zmatený, o čem mluvíš. Tak. Tak který pán na holení, židle nebo váza? Hoďte si, vole. Tak, ty vole, OK. Takže dejme tomu váza jde dolů. Jak ti může ublížit stín židle, to tě jako zabije nedostatkem vitamínu D. No, nebo mě roztrhá na kousky. A každopádně poslední enemák, já mám 4, on má 6, což znamená, že má 13, a já mám 13 základu, přehodil jsem zdarec, sranec. A je to. Porazíš-li je, otoč na 400. Ostatní stíny prchají od tvého meče. Glardius je zděšený. Ty máš meč stínů. To jsi všiml až teď, vole. Vykřikne. To už si u něj a jediným sekem všechno ukončíš. Glardius se skácí na zem a maska se mu sveze z obličeje. Stíny se vrátí na své místo a masku zvedá Marosianus. Vezmu si, nepatří lidem do rukou. A co seš kurva ty teda? Seš čaroděj, ale seš člověk, ne? Co jsem to udělal? Po těch slovech ti podá lahvičku. Hltavě vypiješ a cítíš, jak jed opouští tvé tělo. Yes. Yes. Jsi zase zdravý. Marosianus jde k tobě. Zvládli jsme to. Jsi dobrý člověk, tak ať ti to zůstane. Já odcházím. Ty klidně prohledej dům. Myslím, že tu najdeš spoustu věcí, co se ti budou hodit. Měj se.
čaroděj zmizí a ty se ty v domě zůstaneš sám. Nemůžu ani epilog přečíst bez brknutí. Ach jo. Čaroděj zmizí a ty v domě zůstaneš sám. Poslechneš jeho rady a prohledáváš dům. Nacházíš spoustu peněz a lektvarů, které se ti budou jistě hodit ve tvém dalším životě. Ve tvém dalším dobrodružném životě. Done as done. A tímto končí smrtící je. A co říká chat? On bude něco jako Gandalf a Sauron Majer nebo kdo ví, no. Tak jako byla tam spousta narážek na Pána prstenů, tak bych se vůbec nedivil. Když jsou dobré drogy, tak nepřítel může být vše. To jsi to pěkně shrnul. Každopádně smrtící jed jsme dohráli. Můj postoj je asi takovej. Koncept levelování je fajn. Je to tam víc o překvapení, řekněme. Hodně se mě líbila ta část, že tam je možnost se vybrat, jakou cestou chce člověk jít, a to nemyslím v rámci rozhodnutí, ale že to má vlastně dva konce, čili si to vlastně dá hrát dvakrát, což je fajn. První půlka gamebooku byla perfektní. Ta mě jako hodně bavila, jo. Tam do bažin, tam někam jinam, toto. Spousta zajímavých věcí. V momentě, kdy jsme získali 50, vlastně cokoliv, co jsme hráli dneska, v momentě jsme získali 50 zlaťáků, který notabene jsme nemohli ani utratit, nevím, proč je tam ta šance, že on ti ty prachy může nechat, když pomůžeš tý holce. Ty prachy ti nejsou k ničemu, nemáš je kde utratit. A prostě x dnů je tam strávený tím, že prostě jenom putujete a nic se neděje, maximálně se ti přidá jeden jed. To je teda jako trochu líný. A druhá věc je, že tam jsou prostě určité věci nevychytané. Nebo na mě to tak působí. Víš, jako tím, že chci vejít do hospody jenom proto, abych si tam vlezl, protože můžu, protože jsou zvědavej. Jo, co tam, jestli se třeba můžu vyléčit nebo ne. Úplně logicky. Jo. A nemůžete mi tam prostě oznámit, že okamžitě si škrtni, vole, jeden zlatý, protože si zaplatil za jídlo. Ne, já nechci, vole, platit za jídlo. Tam musíte dát tu možnost. Stejně jako tady v ten poslední boss fight, nevím, jestli jste ho zamýšleli zahranej takhle. Jo, jako já bych pochopil, úplně to vidím prostě před sebe, kdyby to byla tahovka, jo, jak máš ty čtyři enemáky, teďka máš toho jednoho vepředu, mají stejně hápek, bojujou dva na jednou, ty jednoho trefíš, vystřídá se třeba s jedním, anebo třeba zase bojuje jeden, jo. Neříkám, že to bylo úplně easy, prostě, ale zároveň jako nejsilnější stín mi dával kritický zásahy. Tak je asi jasný, že to do těch životů půjde, jo. A hlavně, když se podíváme na moje hody, tak ty byly jako v tom boss fightu celkem bídný, když pomineme ty kritický zásahy ke konci. To je o náhodě, to se ovlivnit nedá, jo. Ale jestli tohle byl prostě final fight, tak byl s odpuštěním trochu línej. Co tě bavilo víc? Myslíš, že jsi zlatý údolí nebo smrtící je? Overall, zlatý údolí. Je to o něco zajímavější setting, jo, máš tam prostě určitý survivalový aspekt, že prostě musíš se najíst, než smíš zmrznout, jo. Je to prostě tak fakt jako taková tajemná zázračná země. Neříkám, že tady by to nebylo tajemný a zázračný, ale je to víc generic. Jo, jakože jdeš, potkáš, ale tak asi tak to bylo koncipovaný, jo, ještě zvlášť jako v tom smyslu, že hrajeme za žoldáka, jo, který se nechá najmout na quest. A vlastně naznačený, že to je to celou dobu, co on dělá celý život, jo, a já ještě to vítej dobrodruhu, jo, jako asi to tak bylo koncipovaný, ale zároveň jako říkám, přestože je to víc generik, tak to není ale zase takový problém, protože první půlka byla hafo zajímavá. Ta část v bažinách byla perfektní. Jo? A pak prostě ještě jako ta část v té vesnici byla OK, červy byly zajímavý, ale pak to bylo zabij monstrum, zabij toto, zabij gubliny, něco, jo. Vydělej prachy, najdi trpaslíka, během toho najdi trpaslíka, zabij potvoru, prochází s trpaslíkem, zabij potvory, zabij strážce chrámu, seber meč, vyhraj finální boss fight.
jakože připomíná mě, nevím, no, jako přišlo mi to podstatně méně nápaditý. Škoda, ale jako pořád jsem si to užil a doufám, že i vy, co říká Gadenperor, řekl bych, že tenhle díl je hodně o náhodě. Četl, dohrál, hrál jsem to třikrát. Však všechny jsou o náhodě, jo. Ale jako... Ještě... Jo, a ještě k jedné věci bych se rád vyjádřil. Levelovací systém, co se týče násobku 6, tady tohle je super. Funguje to. Ale... Když teda pomineme... kolik bylo? 2, 3 příležitosti použít mrštnost, tak se daleko víc vyplatí házet do té síly. Schválně, co by ten čaroděj udělal, kdybych k němu nestihl doběhnout? Jakože vyvolal by další potvoru, nebo by něco zakouzlil, jo? Kdybych to prostě naházel všecko do síly, tak to mám ještě jednodušší. Je to nevyvážený trošku, no. Ale jako overall, it was fun. Thank you very much. Chcete se, musí podívat na záznam, proč se zasekal u stolní her s rodinou. Ale pořád na to se neomlouvej. Kvalitně strávený čas s rodinou je rozhodně daleko lepší, než čas strávený u streamu. To jo, ale tenhle mi přišel hodně hodnej. Jako... V něčem, jo, ale musím přiznat, že v té první půlce, jakože ti červy mi dali docela solidní reakty, jo, jakože... Tam jsem se docela bál. Já bych třeba Gamebook hrál nedokázal, je to na mě moc přímé. To, nevím úplně, co ti myslíš, jakože to... Jak to myslíš, to mě zkus vysvětlit. To jo, hlavně když jsem vyhrál. Congratulations. Porazil si rodinu v člobrdu nebo v čem? A rozehraješ ještě něco. Jo, náhodnej. A jo. Jakože asi jo, protože já když se dívám, tak tady je prostě kotel, jak u toho Zlatýho údolí, jo, zase tady prostě kotel obrázku v nějakém encounteru, který jsme vůbec neměli, jo. A i když se dívám na tu mapu, tak tady jsme myslím vůbec nebyli ve vesničce Rakuja, v Arkaratu nevím, jestli jsme nějak byli, my jsme vlastně byli v Kvetoucích kopcích Dla pojedla, nebo v Arkaratu jsme začínali, mám dojem, Arku jsme se dopluli jsme do Bažin, od tam jsme šli do Kvetoucích kopců a mám dojem, že jsme šli přes Hostinec, nejsem si jistý, teda do Dla pojedel, pak do Kvetoucích kopců a pak nás poslali do spáleného lesa. Nevím, jestli jsme procházeli přes Řečnou, teď si nevzpomenu. Kamionem po Evropě, OK. Jakože to, počkat, jak to neby myslel. Jakože to nemáš víc v rukách, proto mám raději Dungeons and Dragons, kde si můžeš de facto dělat, co chceš. Já vím, to je jasný, ale tak tohle není... Tohle prostě není dračák, to je gamebook. Jo, to je jak kdyby... Já nevím, srovnával FPS střílečku se strategií. Jako, oboje je to počítačová hra? Yes. Ale hraje se podstatně jinak, jo. A tak, myslím, že Asasir se ptal, jestli ještě něco zahraju. Jakože mohli bychom. Nevím, jestli... A co byste rádi? Jako, já vím, že... nebo takhle, co byste rádi? Jako gamebook, hru? Já nevím, jestli něco rád nějakou hru, protože... ano, gamebooky jsou pro lidi, jsou introvertní a nemají kamarády. A nebo jsou zavření v karanténě. A jestli chcete další gamebook, nebo... Protože ještě není nějak pozdě, jako myslím, že my jsme to dali kolem hodiny. Což je dost v pohodě. A nebo můžeme dát nějakou hru, ale my se blbě soustředí na gameplay a na chat. Nevím. Tak ono, v Dungeons and Dragons máš svobodu, ale ve finále, ačkoliv jsou možnosti nekonečné, se vlastně stejně obvykle rozhoduješ tak nějak z omezených možností. No jasně. Tak jako nemůžeš je, vole, nechat si ty jako tým vymyslíš adventure nějaký. Podobně jako ho vymysleli tady frajeři. A nemůžeš je prostě nechat pobíhat po okolí a já nevím, pěstovat kukuřici, jo? Teda jako teoreticky bys mohl, ale jako...
rozhodně to není ze strany těch hráčů jako hezký, no, jako vůči Game Masterovi. Rád bych viděl nějakou hru, ale nemám dokoukaný záznam ze Sinking City. Já nevím, jestli se mi Sinking City chce dneska hrát úplně. A chtěl bych se zeptat, jestli budeš natáčet Morrowind. No tak asi jako někdy jo, no, jenomže problém je v tom, že nedostávám se k tomu streamování slash natáčení tak často, jak jsem si myslel, že to bude možný, ale... Ale jakože dobrá vůle by byla, ale tělo je slabé, nebo respektive takhle, problém je v tom, teďka si můžu streamovat, protože Drahuna je na pár dnů pryč, jo. Ale když ona je tady, tak prostě sosá internet, jo, takže mě se to seká. Teďka se třeba, a to zase já ji nemůžu jako tím omezovat, jo, máme jeden obývák, ona se chce koukat na bednu třeba, tak ji do toho prostě tady nemůžu kvákat, jo. A zároveň pak nemůžu nahrávat video, když mě tam do toho bude... Ona kouká na různé věci, no řekněme to asi takhle. Když je tam na pozadí, do toho bude kvákat tady tohle, jo, takže je to prostě... Ach jo, no. Takže tak, jako říkám, dobrá vůle by byla, jo, jenom těch příležitostí moc není. Taky záleží na příběhu, co PJ udělá, občas je to těžce lineární. Jak, samozřejmě, samozřejmě, ale tak záleží tam, jak to má PJ vymyšlený, že jo. God Emperor. Malování Space Marines v přímém přenosu. Mně se dneska úplně nechce malovat. Je to hrozná výmluva, ale nechce. A jako... víš co? Jakože někdy zase uděláme... Ale víš co, já nemůžu dělat barvící streamy. Když teda pomineme to, že jsem strašný patlal, tak ale dobré. Pro radost, barvící streamy, pokecat s váma v pohodě. Ale jako tady s tou webkou... To se moc nedá. Na druhou stranu, díky patronům se už pomaličku střádají nějaké peníze a snad bude brzy možné koupit novou webku. By bylo hodně fajn. Jako střádáme a až budu mít prostě pořádnou kameru, kde bude něco vidět a i tak bych třeba dělal barvící streamy. Já jsem to tehdy jednou tak jako zkusil. Jejich úroda by celá schnila. Tak hlavně, když tam máš Darla, ty vole. Jakože... jako on mě hodně baví, ta postava, ale já se na ní dívám trošku moc skrze prsty, protože je to hobbit, ale možná proto mě to tolik baví, jako. Nicméně za mě dej klidně další gamebook, je to originálně fajn content za mě. Tak jo. V každém případě, přátelé, já se s váma... na chvíli rozloučím, vypnu vysílání, přepíšu osobní... No ne, nepřepíšu osobní deník, nejdřív si musíme teda určit, co budeme hrát. A podle toho přepíšu osobní deník. A hlavně, ať mám jako uzavřené jedno vysílání, protože jestli potom hodím 4-hodinový záznam do programu, tak on má jako tendenci padat. Takže, já jdu se podívat, co mám ještě v polišce za gamebooky a podebatujeme o tom. Nerozbij si bubu. Ježiš, poleze. Tak. Nechceš po těch letech dohrát Krále noci? Právě si k tomu za chvilinku dostaneme. Hele. Máme na výběr ze třech. Krvavá země. Tam se hraje za Amara, což je druid, kterýho jsme měli šanci potkat v tom... ve smrtícím jedu, který jsme teďka hráli. Král noci jsem kdysi dávno zkoušel jako let's play, bylo to krajně nepraktický, ale to je zlodějina. Ten jako trošku favoritizuju. A pak tady mám ještě třetí, Rytíř půlnoční hvězdy, což je speciál dvakrát tak tlustej, než jsou všechny ostatní, ale to je konec série. Ten bych si s dovolením nechal na konec. Takže, druidy nebo zloděje? No, čete. Teď se předveďte, vole. Jak funguje demokracie. Kurva, děravá huba.
Ber vše, co uneseš, ještě víc. Dobrý, tak já myslím, že tady máme král noci, zloděj, jeden druid, zloděj. Tady tohle, nevím, to je jenom taková glosa. Milan poradil krásně a vypadá to, že teda demokracie. I love democracy. No, takže bude to král noci a jak vidíte, možná, když všechno bude podle plánu a nebudu úplně líná kurva, tak velmi brzo se dostaneme i k tady tomuhle. Jo, jenomže to je tak, že říkám streamovat, když má volný byt ideálně, a druhá věc je, že nemůžu prokrastinovat na streamech, když třeba jsem už 14 dnů nevydal video a měl bych ho konečně dodělat, že jo. Takže tak. Dobrá, takže já se s váma prozatím loučím. Vypínám vysílání a uvidíme se, viděl bych to třeba tak za 15 minut. Dobré, tak děkuji za pozornost, mějte se fajn a zdarec.